Tak jo, dneska vás vítám u Robloxu, což jsme na tomhle kanálu ještě nehráli. Samozřejmě videa z Minecraft série naší mám připravený, ale řekl jsem si, že dneska bych se mohl natočit Roblox. Tady tohle mám, tyhle, jak se tady, já ani nevím, jak se tato hra jmenuje, mám pocit, že už vím, Creatures of Sonaria. Já tuhle hru mám docela rád. Akorát, že většinou hraju za něco menšího a rychlejšího, než za takovýhle velký hovor, který je pomalý jak něco. Ještě je Blue Moon, čímž pádem je tohle. Tady 19 day mission. Switch team leaderboard. Global. What the fuck? Yep. Ale já nevím. Nebudu switchovat tým. To je potřebuji switchnout tým. Mě tenhle se vyhovuje. Nevím jak ten, já mám tady toho už, víte co? Dáme si něco menšího a rychlejšího. S tím bylo moc na dlouho práce. Ideálně bych dal někoho, co je tohle, ani nevím, že mám. Mail, Habrivo, no tak to nechci. Bíložravce já nepoužívám. OK, no tak to restartnem. Tak jo, jdeme za... Shit. Drej. Páš dobrý. Teď se to načítá. Dal bych nějak klasicky, jako tohle video 20, max 20 minut, víc bych tomu nedal. Minecraftu mám pro vás připravím překvápko, já jsem to ochočil původně na video, ale opět se záznam pokazil, takže na videu to nebude. Na video ochočíme něco jiného. Ano, něco jsem ochočoval. Mělo to být na videu, ale na videu to bohužel není. Protože původní plán bylo ještě dneska natočit Minecraft. A ne tohle, ale... Plán mi nevyšel. Pokazil se opět záznam, což mě pěkně sere. Ale stalo se. Teda hrozně se mi to laguje. No to actually možná bude tím, že když se podíváte, tak tady jako... Dan. Hele, tady bylo něco. Night. Jaký Night Magor. Tady Night Fury, no jasně. To je jasný, že to bude Night Fury. Jsou všichni blázni, jako ty draka. Já teda taky mám jako ty draka rád. Ale až takový Magor do toho nejsem. Tak, jumperem to až na druhou stranu, ne jumperem to až na druhou stranu. Tyjo, docela se mi to laguje, protože vám aspoň, že jako... Jsem styžet normálně, jestli ne, tak já se jdu zabít. Dneska natáčím taky zase na druhý pokus. Jdeme se topit. Jupi. Tak to je přesně to, co jsem teď potřeboval, ty vole, topice. To je píčovina. Nahoru. Teď umíš plát, tak lozím, ne? Není tak těžký, lozím. Po stěnách. More. Teď ty jsi fakt už kokotásí, co? Hele, dobrý, to stíháme, tam ti mám dost. Tady to vyšplháme už. Ukaž se, no tak. Na videjko, ukaž se, kámo. Dávno to bude vyplavat, tady to bude vylíst. Tu prdele nepůjde, kámo, já se tady utopím actually. Protože jakmile mi dojde stamka, tak to začne zabíjet a to je prdeli docela. Teď jsem se ho restartnul za 120 a oni nepotřebují nepřijít, dobrý. Ne, pátky ve hře. Tak. Rozhlídneme se kolem. Tamhle to žije docela, takže bych šel tam. Možná někdo by mi můžete říct, že to není až tak dobrý nápad, ale já myslím, že je to geniální nápad. Tam naběhnu ještě ambushem.
Tamhle něco velkého. Já mám hodně velkých potvor. Jenom je nepoužívám, protože jsou většinou pomalý a ne tolik zábavný jak ty malý. Auroran Territory. Píšu si, že to není moje teritorium, což jsem věděl, ale to je jedno. Hop. Tak jumpni na to a zůstaň na tom. Tak ty jsi kokot. Nahoru. Nahoru, Lostí Dementos. No, už to pochopil. Debil. Ty můj šplací debil, vole. Už to pochopil, co se po něm chtělo. Jumpni to tam. Yes. No more stamina, tak teď. Yes. Tak, mě zajímá, co je to velký. Sigmatox, toho chci taky, ale já šetřím na Sigmatoxe. Proč mám to skákalo po mně? Myslím, že tady po mně nic neskočí. Tak na ultra bezpečném místě nejsem jako. Ale jsem malý a slabý. Zabije každá druhá věc, vole. Jumperem to sem dolů, riskem to. Windstorm. Tak jo, ukáž. Se napijeme hezky pěkně v klídku. Nám tady po krku totiž nikdo nejde určitě, že jo. Myslíte, že mě nechají tamhle se najíst? Mohli by, ne, já nejsem jako pro ně přítěž, já jim nic neudělám. Někdo si to asi neví, ale jako já fakt pro ně přítěž nebudu. To je malý mrňousek. Tady má jenom hlad. Tady v čilu. Není. Tu prdele. Už tak čilu není. Vole, ranuj. Ty vole, vidíte, jaký mám lagy? Lagy jak zmrt. Vypadá to, že tohle bude poslední video z Robloxu, protože tyhle lagy, jako já to nemůžu moc natáčet, takovýhle lagy, ty vole. To nedáme ani 20 minut s těma lagama, to jako nepůjde. Jak dlouho vůbec to tady ta věc roste? Survival stat. Time play 6 minut. PvP kill tady zrovna na tomhle mám 0, jako ještě to vím taky. Nevím, co je Aurora, ty vole, vůbec. Jste tady to velký, vole, vodu. Ty hovado, jednou jsem se kurva. Nech mě, nebuď svině. Dobrle. Vidíte ty brutální lagy? Já jediné, co po tomhle videu chci, je, abych byl slyšet. Ty lagy jako s něma nic neudělám, ale abych byl aspoň slyšet. Ty vole, tamhle jde Sigmatox, to je taková jako úžasný tvor v téhle hře a já ho nemám. Místo toho teď šetřím na nějaký vůhůk něco, na nějaký jiný hovado. Ty mrtko. Hop. Ranuj. Ranuj ty hovado. Ne. Dobrý. Vypadá, že není svině. Tyhle ty dva jsou tady dominantní, tenhle borec a tenhle borec jsou tady dominantní. A já jsem jenom taková ta malá svině. Kdybych tady přiletěl s Parahexilianem, který ho mám, na nějakých 130 něco těch, možná až tak blbě neudělal. A nebo třeba s tím cooldown něčím. Že tady po mně nic neskočí, ty vole.
Osmička je friendly, ne? Jo, osmička je friendly. Co zkusíme? Tamhle jsou fighty očividně, já se k ním asi nepřipojím, dokud jsem takhle malej. Jiný nepřipojím. Kdo je teda Aurora vůbec? To je Sarcho něco, to vím zrovna. Co seš ty zač? To je Jeff dokonce. Hele. Accept. Tak teď už jsem schopen něčemu se ubránit. Já to vidím. Slyšeli jste to? To řekla tady ta věc. Ten Jeff. Chtěl bych se projít někam. Nejprve mít tyhle věci pod náma. Jumperem to tady na tuhle věc. Možná. Nezachytí mě to. GG. Až teď. Šel bych nahoru. Tady jako vysoký místa jsou nejbezpečnější, protože je málo hodně silných lítajících, který by mě dokázali jen tak přejmout, jako ze srandy prostě. Třeba ten Suchorys, což je úplně základní, mám pocit, Suchorys, tak ten by vůbec neměl šanci. Byl úplně marný proti ní. Kolik vůbec má jako v peku? Ještě dva. Ještě jeden domlej. Tady vajíčko, pičo. Higos je to, co to velký tam. Kolik stojí takový ten Igos, nebo co to bylo, to můžeme zjistit, že jo, tady, shop, trial, a dát Igos. Okay. Je vidět, že si ty má... Nebylo tam tvrdý náhodou? Ne, Higos, jasně, Higos teda. 65, tak na něj dokonce i mám fotokarny. To nevím, co je fotokarny, ty vole. Nic neříká. Ale tohle video už má 14 minut. Já bych to utnul, protože ty lagy jsou úplně brutální, takže já se za ty lagy fakt omlouvám. Ale hold, s tím teď nic neudělám. Takže bych to viděl pro konec tohoto Roblox videa. Pádem. Jak to mám ukončit, když to není? No prostě naschle. Jak se to vypíná? Jo, tak ještě jednou.